Jak to přiblížím? Přiblíž tam. Hej! Hej! Stůj! Armáda České republiky. Zralo s tím. Jo. Vyžadal proti tomu Mikuláškovi nejlepší zápas. Kámo, vevnitř stejně asi nebudeš mít toto, nebo budeš? Ale můžu vyvnitř, kde bude osvětleno. On to vlastně de facto nevadí. Takhle reklama rovno, jo. Krásný, kámo. Tohle tě taky sponzoruje. To je od Swagliftu. Aha. To je od Swagliftu GG Booster. Ne, mám tlustý nohy, kámo. Mám hezký nohy náhodou. Máš nohy jako kokaino. Kokaina. Máš nohy na kokaina. Ten je dobrý, ale vole. Kamaráde, na tiskovku Clash of the Stars si naladil hroznej drip. My vás tady vítáme v krásný Praze. Chtěli bychom poděkovat asi panu Hřibovi, že tady povedou koleje a co nás dneska čeká. Závěrečná tiskovka Clash of the Stars, za což jsme rádi, jako už kdyby to nespojovalo tady metro. Ne, to tam, kámo, ne, to taky nebude mít rád YouTube. Dve, ty to dává Pereira, kámo, ty vole. Jo, jestli si myslíte, že já skončím na dvojkovým, není to pravda. Ale můžu tě nabít. Tohle by mě zabilo, ty vole. Zatím mě ta startovka moc nepřesvědčila. Vitali, co si o tom ty myslíš? Ale uvidíme, odpadlo hodně zápasníků, nějak to teďkonc nemám zčeklý, kdo tam všechno je, ale naladím se tady nějakým bahnem a jdeme si to užít. Někdo bahno, já zas GG Booster. Kolovali tady spoustu kauz, co se týče PDF file. Takhle, ona je to taková zkratka, víš, nemůžeš to říct, taky YouTube to moc nemusí. Opat má novýho soupeře, bije kompletně pryč. Žralok, ten má mít taky ban, ale teď jsme ho tady viděli s Kalubou, takže jsem zvědavej, co tam na nás Clash chystá. Jeden z mých nejočekávanějších zápasů je asi ten deathmatch 5-5. Určitě deathmatch. A potom i ten streamer, ten opat, ten mě trošku zajímá, protože mu půjde se Caesarem. Se Caesarem přece zápasil Honzi Michálek. Ty jsi tam byl v rohu. Ty jsi byl vlastně ten klíčovej, který vymyslel kombinaci a dovedl... TikTokera k vítězství, když to tak řeknu. To je dneska hrozná urážka. Ty tam mohl taky vzít, že bychom mohli udělat nějaký větší podcast, že by tam byl i Kuba. On sice budeme se bavit anglicky, ale kámo, ty si dáš dva panáky a tvoj English je, ty vole, intermediate. Jo, přesně, i polštinu naladím všechno. Umí všechno. Moc ne, bardzo, bude všechno fajné. Dobře. Tak, my čekáme na Enise, protože měl nějaký trable po cestě. Jo, Novotný to viděl si sparring on versus Spable v těch obrovských rukavicích. Neviděl. Kámo, strašný. Ten tam, jo, tam látili normálně třeba desetiletý děti na tréninku. Viděl jsi to? Ty jsi to viděl? Já jsem to ještě asi točil, vole. No, fakt jo, ty vole, no, tak šle, že to na se podívat. Ale no. To bude poprava a Bayer ho prostě zničí, tady není vůbec o čem, to je totální mismatch. Starosta Řeporí, nemáme ho rádi. Nemáme ho rádi. Ne? Ne. Já ho nějak neřeším, no. Takže ho nemáme rádi. Nemáme tak. Ho teda rádi, ale Bayera taky moc ne. Bayera taky nemáme ho rádi, ale tady je prostě vítěz jasnej, takže to vidíme tak. Půjdeme se podívat dovnitř, zkusíme tam někoho lehce vyspovídat, čekáme na Enise, no, co nám zbývá. Jo, no, jdem tam kopnout tohle a... Kopněte tam tohle, já si dám tohle a všichni budeme spokojení. Je to tak, Olivere? Perfektní, vidíme se uvnitř. Počkej, natoč místního práskače. Zase, kámo, zase píše něco na Instagram a zase tady na mě kouká. Kámo, sice jakoby já mám nižší desítky IQ, ale tady to jsou jednotky. Ale já nebudu nikoho ponižovat, ale nemám rád, když mi někdo jako takhle něco píše na internet, já jsem s tím v pohodě, ale tak tyjo, vidíme se takhle, ne, tak já žiju reálný život. Občas teda. Pops osobně takzvaně. Já ti teď rychle rozbiju hubu jenom. Jako tady pojď, já ti zlomím hlavu. Zlomíš mi hlavu? No, nic dělám, já zlomím jako s slovama. Jako že... Okej. Okay. Hezky, Martias. Ještě dáme to jenom jako takový, jenom stare down na fotku, takhle. Jenom ať máme to, okej. Okay.
McGregor, tak když ho dělá, McGregor dělá. On dělá přední zvedák, no. Koukej, dělá. Nazdar, sorry, ty vole, bum, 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 ale. Dělá hop, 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 a pak jo, to, a tu, on to umí perfektně, já to se učím. Ale dobrý ponožky. Ale není to zase tak špatný metr, jestli to dobrý, vole. Tohle to je máno. Jak tam? Dobře. No, já taky, bardzo fajný, everything. Co je bolest, pokud šedíš? I was there 1 week ago. Everything was perfect. I love it there, bro. Yeah, I love it there. It's a good club. It's a good club. Yeah, everybody is helpful and on the clash there will be Jakub again. Že končí úplně pro Octagon, ten kdo vůbec bude spolupracovat s Clashem nebo půjde na Clash nebo tak. Attila, Carlos to už, no, ty vedy tam chodí každý skoro. Ty ve koho zajímá nějaký Octagon, ty vole. Řek si to za nás. Nikoho nezajímá Octagon. Já jsem říkal, kdyby měl Kubinka zápas se Sugar Danny, jsem tam jako první. Koho opíchat, Sugar Danny nebo Kubinku? Ty píš. Můžeš být ožralej. Musel bych být ožralej, to by... Šukal Kubinku. Jak víš, co je to za otázku? Oba střízlivej. Kubinku bych zbyl a opíchal bych Sugar Danny, no. Hodně nachcanej, najetej. Páhne, vypípej to. Ještě jedno. Musím tě naučit, jak to funguje tady dobrý, u nás. Dobrý, dobrý. Tak sorry, dlouho jsem tady nebyl, tak si musím zvykat na nový prostředí, nový podmínky. Ty otázka. Ano. Buď můžeš opíchat Ronalda, nebo úplně tu nejhnusnější holku na světě. Samozřejmě Ronalda. Práce influencera, kámo. Mám otázku. Povídej. Jaká je nejhorší část tvýho dne? Čtyři až pět hodin ráno, protože to většinou vstávám, abych se vyčúral. A nebo večer, protože večer mám velký hlad. Já se jdu... Nejhorší část tvýho dne teda? Po tréninku. Na tréninku a po tréninku. Konec tréninku a prostě po tréninku. Co tě čeká po tréninku? No, práce, ale tak po tréninku jsem spokojený. Takže asi to ono. A nejradši, jaký den ty máš nejradši? Já třeba čtvrtek. No, čtvrtek mám rád, protože je to takový malý pátek. A už vím, že se blíží víkend. No, i když i o víkendu trénu, ale nevím proč, mám to už tak v sobě zakódovaný. Tvoj nejoblíbenější den? Pondělí ráno. Potom, co si dám bahno, tak je dobrý každý den, každá část, ne? No to jasný. Nebo GG Booster. Nic, kámo, musím se věnovat teď trošku influencingu. Jaký pop s perem nebo hnusnýho starýho dětka s vagínou? Megan Fox s perem? Nebo chlapa s vagínou? Tyve, co to máte za otázky? Nebo kluci, Brit, nebo Leo, vole. OK, tak třeba Megan Fox. Ty nebo na tebe? No... jo, no. Do detailu bych nezacházel. Jenis proti Jenis, bude to nikdy? Jenis proti Jenis? Chci dostat do huby. Ahoj, Jenis. Ahoj. Můžu jenom pozdravit. A zdraví tě, Cookies Man. Díky, brachu. Tě, Jenis. Kurva, jedna. Kdo seš vůbec? Twitch chat. 830 lidí. Ty vole. Ty jedeš, kalpe. My jsme tady, my přišli lovit tady. Vyzbírat nějaké témata? My tam naběhne na stage potom. Jo. Na kočko kukám. Zabiják. Co to máš za brýle? Plejny. Plejny, jo? Ty píč. Zkusím taky za sebe. Dej to sem. A talíř bys po mě aspoň mohl hodit, když už tady ukazuješ furt prachy. Všichni uchodí dávat talíř každým. Ty vole, ty máš každým. Za peníze si styl nekoupíš prostě. Jo. No. Dobrý, ne? Že vypadám dobře. Vypadá vždycky nebezpečně. Jsi to někde říkal, ne? Že už nejsi ani moc zápasník, ale že už si... Já jsem podnikatel. Dneska... Jsem podnikatel. Máš akciovou fotku nebo SROčko? Nemusíš, mám SROčko, nemusíš mít akciovku na to, abys byl podnikatel, ne? Musíš mít to nejvíc. Můžeš být i živnostník. Skoro. Aha, takže jenom platíš sociálku. Zdravotku a sociálku. Skoro, a co teď Verminator? Dneska něco bude tady? Ne, už. To nemá cenu. On se do toho nechce pouštět, tak to nebudeme dělat. Tak ty taky nebudeš dělat divadlo. Ne. Ty močko, ty vole! Pane Bejr! Pane Bejr, co se stalo? Pane Bejr! Pane Bejr, co se stalo? Pane Bejr! Nic, vole! Kurva, piči! Dej si do prdele, vole! Stržil si do prdele, se vykleš na dvojzdu! A kdo ti tady nejvíc sere? Dál kdo ti tady nejvíc vadí? Baba Jaga. Vy tady vyprý někoho opíchal tady. Hanku.
zaslouží si to. Držou to. Kamo, vymýšlím text do další písničky, do nového bangru, víš co? Dej tam velo, bráško. Mám. Máš, hezky. No ty dáváš nahoru. Dám nahoru, no. Stará technika. Dole mě, kam? Nahoru je základ. Dolu, kam? Napište, stará technika. Napište nám do komentářů, jestli dáváte tabák nahoru nebo dolů. Já ho dávám občas za předkošku teda. Kam schováváš? Tam to hrozně to tam nakouří. Je, čau, takhle. Dobrý péro máš, ale. Já jsem jak chtěš za radiátor, fakt kámo, slušný. Chválit. Péro máš fakt slušný. Děkuji, hezký motýlek. To péro fakt dobrý, to jako mimo kamery. Na tvojí reakci, podívejte, co dělá. Asi největší péro v Clashi za mě teda. A kdo má, počkej, kdo má největší péro v Clashi? Já, a kdo myslíš? Ale nesledoval. Ty hezký námořníky na hotelu, předělejím péro. A kdo myslíš, že bude mít nejlepší péro v Clashi? Já nevím. Tady z té karty? Cíle karty ne, a celkově? Těžko říct, tam se hádají milimetry. Já si myslím, že největší péro v Clashi bude mít Max Green. Já mu rozmrdám tu držku, vole, protože už mě začala kurva strát. Pojď, Maxi, dělej to, ale budu zavrát. Mám sako. Maxi, nenech se. Max, krávo, nedávej to. Posluchajte, má sperma, to ti nevadí. Ty píčo. To je sperma, to je starý sako. Evo, to je sestička. Kámo, to bych prcal. To bych prcal. Já ne. Ne? Já ne. To tvoje, no? Jo, počkej, a teď jde o tu. Počkej, nemáš to na ruby? To nevadí. Dobrý. To je jedno. Není. Mám čas. Víš co, tady to mám pěno. Ahoj, bráško, v klidu, klidu, ne. Jsme tady pro tebe, jsme tým. Ty tady budeš ta gang, jo? K nejim to záda, bráško. Jo. Tak pojď, Martias. Jo, jdu na to, okay. Rychle dvojku tam ho, dělej. Martias, ještě rychle dvojku tam. Pojď, pojď, kombinace, pojď. Dvojku jenom. Raz, dva. A ještě háček to zavře. To je ono. Hezky, pojď. Vitali, tady to navoň, prosím tě. Tady. Ne, ne. Předtím hovno. Předtím hovno. Vykutu láhev, je to lepší. Vykutu láhev, dělej, prosím. Dobrý, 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 dobrý. Já bych se na to vysral. Zase další tiskovka na hovno. A ji bych vyhodil. Ty pičo, tlak. Kunda. A já pro ní měl ještě pochopení mrtka. Vy jste ji neprohledali tašku do piči? Chová se jako píča, ale že tady hovna má, vole, mám nervy, vole. Držte u piko, třeba mluví do píči. Takže ještě jednou, je tady Nelaberová. Poslouchejte, tohle to není normální, já jsem proto, aby jsme ji diskvalifikovali, to není člověk, to je kunda, je nemocná. Ty vole, to není show, tak zvrá se mi toho kýbl. Takže když jí potkáte, tak beru jenom skalpel a její hlavu, kunda je na debilu. Že my jsme spolu začínali u Macháčka, vole. A co? Tak můžeme to dát do toho videa, co jste spolu dělali? Jo. A co jsme spolu dělali? Trénovali, vole. Trénovali. Třikrát týdně. Třikrát týdně. Jakým žimu? Hanumanu. To je něco? Je, počkat, co to je? Ten žim neznáš, nej? Znám, ale... To je neznámý žim, sorry, on to nezná. Znám, ale spolu jsme nic neměli. No, jako nic. O čem to byl Robert? Jo?
A zpěnat ho? To ne. Taky si myslím, že jo. Ale vole, teď ho prosím, jestli mu bude trénovat na Clash, mu to dám prachy a on nechci jít. A já nikoho netrénuju. A psala jsem tobě, jestli vole za prachy mě budeš trénovat, když se mě vysral. Taky si mu psal. Taky si mu psal. Já ne. Fotku. Tak si musí jinak mít. No tak na fotku seru, a vole neštval jsem. A nechceš s náma dát takhle fotku? No tak jo. Kláro, nechám se přemlouvat. Ale... Ne, já si to prostě jaký fotku? Jo. Vytovi taky. Hodně. Ještě Vitaliho ne. Na ty hodně. Ne, hodně nesná. Znáš Vitaliho ne? To je hlavní trenér. Ty neznáš Vitaliho? A Vitaliho jim cipr. Já nevím, dej mu fotku. To je hlavní trenér, no, bych ti tohle. Pojď Vitali. A jestli ne, tak... Kámo, máš tady fanoušky, můžeš jim zkouvat. A kde trenuješ? U Roberta. Taky. A on je zase jako dobrý. Už to tam, bráško. Jseš mi povědovej. Se nemůže spálenou mamu. Se mu fotíš? Já nemůžu spálenou. Ne, ale já by... Vyfoč se ještě to vysvěky. První. A jméno jenom. První, že se s tebou fotí a volko tak. Chceš mu povědomej. A já jsem... Už jenom spálenou na to jméno. Na to? Ne. Jenej. Vodatla. Vodatla brácha. Vodatla, jenej. Vojta od toho. Vojta, alo. Hlaváčkem. A co ty seš? Pauli. Pauli? Zvík. Ne, jsem tu jenom pro fotky a to, aby a pro vlog. Pauli, podporujem. Díky. Ale jak hodně štěstí. Kámo, tak teď nechápu, to bylo plat, to jako se jí někdo dali prachy, nebo já tomu nerozumím. Je takové trefiční video. Máš to na to? Máš to na to? Celý tabák, nemáš, ty. Můžím dát fotku aspoň do. A píčo, já to zase? Jo, ale nevstávám, kámo. Tak takhle rychle jsme tady natěsnám. Počkej, tak to... Nechci si naklít sednout, ty vole. Kámo... Kámo, nevidíš, že tady mám... Sebereflexe. Hezkej. Jakoby, víš co, chce zeptat, aspoň třeba pozor nebo něco. Nebo prosím, nebo prosím. Nebo prosím. Co? Tak říkáš se většinou prosím, nebo děkuju, nebo s dovolením, ale... Ale když jsem se tě ptal, ty jsi říkal, že jo? Ale... Když šlápneš mu na nohy, to mi přijde OK. Jo, fuj, dobře. Oprcáme tě. Hajzle. Počkej, ty jsi šel s frérem, co měl 30 zápasů v Bernatu. Ty jaká 10 zápasů měl. Píčo. Počkej, ukáž. Tamhle. Tyvoj, respekt. Ale druhý den půl krásný. Respekt tam, respekt. Prosím, zatvář se jak na ty fotce. A budeš mít ještě zápas? Ne. Teďka budu mít Stevka, který má 40. Dobrý, a za sebe zrukavit. Kavče, nemůžeš jít mě. Ty jdeš za sebe. Jo. Kolik tě je? 19. Mám tě rád. Ty pičo, ale jsi do Bejzíře, to co nevím. A kde bydlíš? Já teďka, když vyhrám tento zápas, tak může dopadnout i BKFC, jakoby. Že můžu být... Může být... BKFC. Jo, BKFC. KFC. KFC. Jakoby v 19 letech BKFC jsme. Takový to vyjde, jak to máš. A umíš boxovat? Neumím. Zastínuješ? Vlastně neumím, ale... Počerou boxing, pojď. Podrž mu lapy, kde mu lapy. Nepřijdi zadíču. Dobrý. No, kámo, dobrý, dalo, ale jako potenciál tam je. Dalo, ne. Určitě. Kámo, radši opatrně, začni radši ještě s rukavicema, takhle ti to řeknu. Radši ještě rukavice, kámo. Pro jistotu, je to pro tvoje zdraví, věř mi. Vypadáš, že jdeš do školy. Du? Ne do, ale z... Ahoj, já jsem Tania. Zenčo, taky můžeš. Zenčo, taky na to. Proč nechci si protože nechci dostat do držky od Tomáše. Jo, tak to chápu. Tyvo, co je za? Hovno. Ale přijď mi. Musím přijít. Přijdu a... Prostě psychopat Bayer je u mě žumpa, protože se ne, že mu to nevrátil. Měl se prostě poprat jako chlap. Jde o to, že přišel za mnou prostě Bayer po první životě a dává mi tu zástěru. Tu řeznickou zásiru a já mu říkám, nedávej mi takovéhle píčoviny, promiň, já tě vidím po první životě a mě, dáváš mi něco, co já prostě nevyužiju. Jestli chceš mít na mě nějaké památku, já mám rajbeny
a vyměníme si ty brýle na počet našeho setkání. A on řekl, že ne, že se mu za chvilku jako rozbijou. A já jsem mu je pak chtěl dát ty lebiny. A s tím, že teď dostal přes píču od Cverny a já jsem ty jeho brýle našel na zemi. A souhlasím s tím, že prostě ať se chová mezi chlapama jako chlap a nechová se jako pičus. Už nedávno dostal přes píču tady ten. Takže, takže jsem brýle plusu a jsem Cvernou, protože dostal do moje pocikánsku. A vyzýváš tím lebejla teda. Ne, ne, Bejr prostě, Bejr už je moc psychopatický, jako je Lauberová. A tady ty lidi by neměli prostě tu show, jako kdybych já tady chodil prostě a vyzýval bych Lea. Stalo se. Ne, Leo Brichto, Leo Mareše. Nebral jsem si nic, já jsem prostě jenom našlápnul. Takže, máme tu úkol. Dobrý. No, nech to vytali mu. Pojdej zabijáku. Takže máme tady za sebou poslední tiskovku Clashe. Příští týden nás čeká velký turnaj. Těšíme se na to. Byla to docela sranda. Zakončili to ale na hovno. Takhle bych asi nazval tu tiskovku. Kolik bodů z 10? 7,5. Cože, já tak 5. To jsem přepísnul. Nechtěl jsem to. Nevíš co, je to Clashko, nemůžu jim dát až takhle nízký hodnocení. Dobrý, tak já 4. Mám přidal ještě 2 body za ty hovna, vole, jinak to byly 3. 4. Já jsem byl po další době, takže bavil jsem se tady s chábrama hlavně a... Tady jsme bahno, tolik 20 a... Dobrý. S tímhle hovnem se pro dnešek loučíme. Doufám, že jste si tu tiskovku užili s náma. Dejte odběr, like a zvoneček, ať vám nic neunikne a vidíme se příští týden. Těšíme se na vás. I s Kubou Vyklačem. Ahoj. Ahoj. Děkuju za pozvání ještě jednou a vidíme Instagram, se na Clashi. Instagram, jaký máš, Vitale? Řekni Instagram. Vitobko. Dobrý, čus, mějte se.